Po velmi dlouhé době vás vítám u dalšího pokračování z hry Fanbus Simulator. Dneska tady máme opět samozřejmě jako vždycky na výběr nějaký ty trasy. Zkoušel jsem si dát jeden mod sem ze Steam Workshopu, konkrétně nějaký autobus nový, tak zkusíme, jestli to bude fungovat, až to bude na výběr. Každopádně máme tady otevřený Dortmund a toho bych chtěl samozřejmě využít, jelikož bych si tady chtěl dát novou trasu a to konkrétně teda, jak už jsem naznačoval, z Dortmundu a projet tak nějak ty tři města, jestli to teda vůbec půjde, jestli to nebude moc dlouhý, ale je to docela krátký poměrně, takže bych to chtěl zkusit, dáme si uložit a dáme si dělej a zkusíme, jestli tady je ten autobus, který jsem se sem dával, ale vypadá to, že tady není. Což je velká škoda, což je opravdu velká škoda. Já jsem si to sem dával nějaký autobus, když dám vlastně zpět a dám ještě jednou zpět, tak tady mám módy. A mám tady tenhle ten kometa blablabla něco. I tenhle ten tady dokonce mám a možná to bude to, že tady musí jít úplně nahoru. Je to možný? Je to možný, jako aby tady vůbec to takhle, no zkusíme to, ale zkusíme to, dáme si teda tu trasu a uvidíme, jestli to půjde, nepůjde to, dobře. Pokusím se ještě teda, ne pokusím se, ale zkusím ještě, dáme si slunečno a zkusím ještě se na to podívat do příštího dílu, nějak to zkusit a upravit, jestli to půjde, jestli ne, a já nevím ani, jaký jsem se dal autobus, ale to nevadí, jestli ne, tak se dá nic dělat, prostě jednoduše, každá je, opravdu, tohle video natáčím po dlouhý době, co jste vlastně fanbus neměli a nevím z jakého důvodu, prostě jenom, že jsem na to nějak neměl náladu, ale teď jsem si říkal, že po dlouhý době bychom si to konečně mohli zase zahrát, jelikož pokud se nebudu, tak tam vyšel nějaký update, který něco opravoval a tak dále, takže by to mohlo být i o něco lepší. Koukal jsem se, že i na to natáčel dokonce, myslím, že Peťan, myslím si, že i Adam Jícha na to natáčel, docela dost lidí se rozhodlo na to natáčet najednou. Ale to nevadí, každopádně my už jsme v tom trošičku zaběhlí, takže pokusíme se dneska na to moc nenadávat, pokusíme se dneska být trošičku jako takovej tolerantnější a o něco prostě jednoduše lepší, chápete? Super, tak už jsme tady, paráda, jo, tady vlastně nefunguje to běhání a máme tady sníh? Teď jsem ho dával pryč. Tak teďko mi to odpadlo uši, ale teď já jsem ten sníh dával pryč, ale dobře no, tak ono to možná bere. A to by nemělo brát, nebo to není, je to sníh, je to 100% sníh, ale ono by to jakoby nemělo brát to počasí, jakoby to počasí jsme měnili. Nevím, to je jedno, to je vedlejší věc, tak nastartujeme, přistart motora podržte, zapněte klimatizaci. Tak, dáme dole, page up, mezerník. A zrychlíme, tak, následujte navigaci na první zastávku, super, tak jo. Tak, teďko nám přichází E-Rape, super, tohle jste by mohli opravit, tohle jste ještě neopravili, což mě trošičku mrzí a nedá se nic dělat. Tak, budeme odbočovat, samozřejmě počkáme si, rozlídneme se hezky. Tak, nalevo nic nejede, takže napravo, ne nalevo. Tak, super, a jedeme, paráda, tak, jsme na hlavní, takže by nás měl pustit týpek, ale nepouští, super, ani tenhle ten ho ale no tak, to vážně. Když my jsme na hlavní hoši, chápete? Jo, já jsem mu měl dát přednost, ale proti jedu. VTF, co to bylo, co zásek, nevím. Ale já jsem měl dát tam tomu přednost jako proti jedoucímu. No dobře, to chápu, ale tomu nalevo ne. Tomu nalevo ne, jelikož jsem byl na hlavní, ale jakož on tam neměl co dělat, když já jsem měl. Ale dobře, ale necháme to bejt. My se teďkon musíme samozřejmě dostat na zastávku. Zbořil jsem tam lampu, nikdo z toho nevšiml, v pohodě. Nebudem to radši řešit, budeme radši dělat, že se nic nestalo. A doufat, že nám nepřijde pokuta. Super, tak už se tady blížíme na zastávku, doufám, že jim bude dobrá teplota, nebo respektive hodná ta teplota, kterou tady mám, ale věřím v to, že jo, 21 stupňů si myslím, že je dobrý, 21 stupňů si myslím, že je super. Tak, vystoupíme a jdeme samozřejmě všechny odbavit, otevřeme zavazadlý prostor, otevřeme druhý dveře, tak a jdeme na to, tak, dobrý den, jo, já se musím přihlásit, jasně, to mi nedošlo, super, nevadí to. Tak a jo, máme to tady, takže jdeme kontrolovat, tak všechny, jasně, dobrý den, tak espresní odbavení, tak tady máme, omlouvám se pane, ale bohužel vy tady nemáte co dělat prostě, nebo paní, nevím kdo to byl, bohužel jste tady špatně a čekáte na jiný autobus, mrzí mě to, omlouvám se vám, ale já s tím bohužel nic udělat nemůžu, tak máme tady další lidi, takhle a jízdenku jsem si nechal nakonec. Tak super, Düsseldorf, jedeme do Düsseldorfu, teď se nejsem úplně jistý, ale myslím si, že bychom mohli, ne?
Nebo ne? Jo, jedeme. Tak, super. Tak, zavřeme zamzdlý prostor, zavřeme tyhle ty dveře. Říkám, zavřeme tyhle ty dveře. Tak, zavírají se dveře, super. A zavřeme tyhle ty dveře. Tak, a jdeme na naše sedadlo. A jedeme dále. Tak, ručku si dáme pryč a jedeme. Koukám, že tam vypadá, že to je front. Ne, to není fronta. Potřebujete poli wifi. Aha, pardon. Už byste ji měli mít. Doufám, doufám v to, pevně v to věřím. A teďkon, to nebyla fronta, to tady akorát parkovali auta, tak dobrý, aspoň že tak, teďkon jsem se docela lek, ale dobrý. Tak, jde tam něco, jede, tak jeď, kámo. No, tak jeď, super, tak, dobrý. A my můžeme jet, parádička, akorát to tam trošičku opřu obrubník, ale tak to koukám, že nikomu nevadí, v pořádku. A my teďkon zase jdeme doprava a potom hnedka opět, opět doprava. Tak, ty jdeš rovně, aha. Sorry bro, sorry kámo, sorry, nesprávný způsob, já vím, já vím. Já vím, no, nedá se nic dělat, bohužel, já jsem myslel, že on jde doleva, no. Škoda, nevadí, nevadí, hnedka na začátek trvá ta chyba, začátečnická nemusela vybejít, ale bohužel, stalo se, stalo se. Tak už se pomalu vymotáváme z města, respektive už jsme skoro mimo, teďko už se budeme napojovat na dálnici, doufám, že mě tady nezměří někdo, protože jedu 70. Povolí to letu, a to je který, počkej, já se musím radši podívat, ale radši se podíváme. Co je to leta, jelikož nechci jim zmáčknout něco úplně jiného. Buď je to U nebo I podle mě, nebo jedno z toho, hele, U nebo I, počkej, to se musím dívat tady, ale U, I, jo, tak jedno z toho si myslím, že to bude určitě, hele, po to leta, yes, Ičko to je, tak super, jasně, zpět, zpět, tak Ičko, tak máte tam toaletu. Dobrý, tak tady hnedka radši zabrzdíme prudce, tak dobrý. Nevím, proč je tam ten sníh, když já jsem si ho dával pryč, těžko říct, ale no, nevím, netuším, nemám se menší tušení, ale jako na jednu stranu si říkám, že čemu to vadí, jako ničemu to nevadí a možná ono to bere možná nějakým způsobem, já jsem tam dával, že je slunečno, což ono je na jednu stranu, což ono je, takže já možná je to kvůli tomu kamo. Dobrý, super. Možná je to kvůli tomu, že já jsem tam dával vlastně jakoby reálný datum a tohle a ono to bere samozřejmě, že je únor a že je prostě jednoduše normální jakoby zimní měsíc, takže možná to tě vlastně způsobem nějak jakoby změnilo, nebo prostě to nějak takhle mění možná podle tohohle. Je to dost možný, je tady 60, protože námraza, ale navigace mi hlásí stovku, takže jedeme stovkou. Naštěstí tady námraza žádná není, takže v pohodě. Možná kdybychom brzdili nebo zatáčeli, tak se to pozná, naštěstí tam nic takového nebylo znát nebo poznat, takže v pohodě. No a my teďkom budeme sjíždět z dálnice, protože už budeme za 27 km, už budeme v našem prvním městě, což je Essen, nebo Essen, nevím, jedno z toho určitě. A budeme teda sjíždět, takže malinko zpomalíme, jakož není potřeba tady předjíždět, to je ty auto přede mnou, nebo respektive tohle auto a ty dva taháče přede mnou. Takže hezky jsme si přibrzdili v pohodě, oni nesjíždějí, takže já to tady můžu malinko aspoň malinko. Aspoň malinko rozjet a tady to v pohodě projedeme. Už se pomaličku, ale jistě blížíme do toho města, teďko nás čeká před náma kruhový objezd a kde vyjedeme třetím výjezdem, no a potom vlastně pojedeme hnedka už v podstatě na tu zastávku, kde máme bejt. Tak tady přibrzdíme, jelikož a poněvadž tady jede auto, tady jsme se malinko přibrzdili, abychom mu tam nevěli. Jak lehká nehoda? Když jsem nic neudělal. No dobře, necháme to bejt, ale dobře, chápu, v pohodě. Tak, jedeme doprava, nesprávný způsob, jasně, možná jsem jel do toho na ten kruháč moc rychle, nevím, těžko říct. Tak, za chvilku spustíme oznám, jelikož jsem se poučil z minulého dílu, že ten oznám je potřeba spouštět, pokud vím, na každý zastávce, takže jsem se poučil a radši ho budu spouštět na každý zastávce, než abychom potom měli za to minusový body, i když samozřejmě na ty body my úplně tady nehrajeme, ale i tak jakože radši ho tam dáme, no, radši ho tam dáme. Překročil jste rychlost, teď už zpomaluju, kámo. Teď už zpomaluju, v klidu, hele, v klidu. V klidu, jo, zase jakoby zase tak to hrotit nemusíme, co ty na to, zase tak to hrotit nemusíme, ne. Tak, už spustíme oznám, super, tady jedeme hnedka doleva. Tak, oznám spuštěný, jo, my jsme to měli v oběd. My parkujeme vproti, no dobře, no, tak co se dá dělat, hele, teďka už je to jedno, tak, to hezky, tady zastavíme.
Dobře, asi bychom úplně v protisměru parkovat nemuseli, ale to se nedá dělat, ale jim je to jedno, jim je to v podstatě jedno. Teďko, no, ale mi jde spíš o to, jestli tady jsou taky zavazlý prostory. Jsou, super, tak já spustím, teda otevřu ještě ty dveře na druhé straně a oni vůbec nepoznají to, že já parkuju v protisměru. Již to jsem fakt nechtěl, ale no dobře, nedá se nic dělat, hele. Dobrý den, pane, tak, tady máte... No, když tady máš... Když tady máš tohle, no dobře, já to otevřu ještě na druhé straně, v pohodě, kámo. V pohodě, hele, já to pustím, teda otevřu ještě tady, jako úplně v pohodě, já jsem jenom nevěděl, já jsem myslel, že to stačí na jedné straně, ale dobrý, v klidu. Tak, tady, jasně, expresní, tak, super. Tak, tady mi dobrý den, pane, tak, je, já se vám omlouvám, tak, a takhle, super, tak, tady to zavřu, kdyby se to teda chtělo zavřít, tak, a ještě jdeme na druhou stranu, protože tam samozřejmě za prvý potřebujeme nastoupit, a za druhý tady potřebujeme zavřít dveře, tak, a můžeme jet, já dám spustit jazdu, počkat, my musíme odjet, jo, tak já dám tohleto, abychom se přesunuli na ten čas toho odjezdu, protože proč ne, tak spustit jazdu a jdeme na to, tak super, koukám, že si budu muset rozsvítit, nevadí, tak rozsvítíme si, AC zima, dobře, v pohodě, je ti zima, beru to, chápu to, rozumím tomu, jaj, a já tady ale budu muset zastavit, ne, nebudu, dobrý, tak jo, super, já to možná úplně nesmyslně objíždím, jak tak koukám na to navigaci, co, dobře, ale tak já dám víc stupňů, 23 by vám mohla možná stačit, doufám v to teda, tak, super, a jdeme doprava, dobře, to jsem podělal, to chápu, tomu rozumím, tak, v pořádku, nevadí, tak, ale jdeme přes, musíme mít 50, protože oni jsou na to hákliví, naši cestující, tak jdeme doleva, super, a tady taky jedem doleva. Tak jo, už jsme se vymotali tady z té motanice v tom městě naštěstí a v pohodě. Sice teď on zrychluje, ale myslím si, že to nevadí, jako stejně už jsme na konci města. Zrovna o tom mluvím a oni mi zrovna řekli, jo, ono to je takovýhle kousek. A ono to je celý v tom městě, aha, to jsou jenom zastávky, jo, takhle. Já jsem myslel, že normálně najedu na dálnici. A jo, takhle, no tak to potom, jo, tak to pojedu tou 50. Já jsem myslel, že normálně najedu na dálnici a ne, že tady bude hnedka to druhé město, no tak to zpomalím na tu 50, tak to jo, tomu rozumím. Já jsem totiž opravdu myslel, že to je jakoby větší vzdálenost mezi těma městama a nevěděl jsem, že tady je jakoby hnedka navazující město na to, když to jako řeknu. A myslel jsem si právě, že to je jakoby v pohodě, že to nikomu vadit nebude a tak dále, když tady pojedu malinko rychlejš a oni to je ve městě celý, tak tomu rozumím, to jako respektuju, to jo. Tak my už teda budeme, jako malinko se to vláčí, to musím uznat, jako když jedu tou 50 pořád, my už budeme teda v tom, na té zastávce, respektive tady už v tom městě, nevím, jako jestli, tam byla cedule, jakože konec města a hnedka začátek, a tady je zúžení, a hnedka začátek jakoby toho dalšího města, takže jakoby asi rozumím tomu dobře, když řeknu, že, jo, to ten blinker bych se mohl vypnout, rozumím tomu asi dobře, když řeknu, že vlastně to město navazovalo hnedka na to další město, doufám teda, předpokládám. Já ani nevím, jestli budeme muset tankovat, ale vypadá to, že ne, naštěstí, tak jo, super. Ani tankovat, ani odpočívat, za což jsem velice rád, protože by nám to akorát tak prodloužil čas, ale tady ta červená, koukám, že bude trvat trošičku díl, jo, tak já se můžu stoupnout, malinko se protáhnout, tady se projít. Dobrý den, všichni v pohodě, jak se máte, ty za náma docela kolona, ty kráso, to jsem ještě jel docela dobře. Tady ještě nikdo není, no tak dobrý, tak v pohodě, ale jak se máte, dobrý den paní, jak se máte, co v pohodě, jo, to jsem velice rád, tak, co vy pane, jak se máte, dobrý, vy tady sedíte, vy jste, jo, my už pojedeme, vy jste bratři, ne, ty kráso, asi vypadáte tak, ale aspoň minimálně, tak, dáme si ručku pryč a jedeme dál, doufám, že to projedeme, ty kráso, doufám, že to stihneme. Tak jo, stihli jsme to projet, za co jsem velice rád, si to bylo opravdu ofous a jel jsem ty kráso skoro na červenou, bylo tam opravdu už pár vteřin oranžová, ale stihli jsme to, za co jsem rád, protože bychom tam čekali další půl hodinu, ale jak říkám, naštěstí jsme to stihli, takže v pořádku. Tak a tady akorát, dobrý den, naštěstí nejsou semafory, sice samozřejmě musíme dát přednost, jako to bez pochyby. A hej, tak to bych chtěl vidět, jak to bylo těsný, protože to bylo podle mě jako pár centimetrů, ty krásou před ním, ale jako v pohodě, úplně v klidu. Tak a teďkon tady už budeme, a oznám jsem nespustil, ten se nespustil včas, ale tohle se mi podle mě nezapočítá, protože jsem ho spustil podle mě moc pozdě. To jsem podle mě spustil moc pozdě, ten oznam, no nedá se nic dělat, ale bohužel, moje chyba, rozumím a akceptuju to. Tak, otevřu tyhle ty dveře, respektive zavazlý prostor, otevřu tohleto a otevřu tohle ten zavazlý, jo, to není zavazlý prostor, tak a jdeme na to. Takže jízdenku, pane, Düsseldorf, do Düsseldorfu jedeme, to vám můžu říct s klidem, jelikož a poněvadž
Dal jsem mu to? Vypadá to, že jo. Jelikož a poněvadž už tam jede pár lidí tady, když jsem někomu dal jízdenku, tak jsem mu ji dal a věděl jsem už, že tam jedeme. Tak, tady jízdenka další do Düsseldorfu, samozřejmě jedeme, jak už jsem říkal několikrát, takže v pořádku. Tak, bezvadný. Tak, tady paní, dobrý den paní, a vám se omluvám, ale bohužel vás musím zklamat, že nejedete se mnou, aby pane taky ne, to se vám velice omluvám, ale nedá se nic dělat, bohužel jste si to nějakým způsobem zavinil sám, že čekáte na špatné nástupišti. Tak, no a to je všechno, dobrý, tak zavřeme dveře, zavřeme zavozlodový prostor a zavřeme naše dveře a jdeme dál. Já dám samozřejmě zase... aby jsme se jako posunuli na ten čas před tím odjezdem, abychom nejeli úplně brzo. Tak dáme si to naše, ale tankujeme nebo nevím, jak zjistím vůbec, kolik mám benzínu, hele. Jak já vůbec zjistím, kolik mám benzínu, no mi to nikde neukazuje, tak já doufám, že ne, že nepřijdu jako, že nebude nějaký problém, hele, tady můžeme stovkou, super. Doufám, že nebude žádný problém jako s benzínem, jelikož a poněvadž mi to nikde neukazuje. Nebo alespoň, aha počkej, kolečko jsem nechtěl, nebo alespoň si z toho nevšim. Tak já nevím, jakože jestli mi to někde ukazuje, ukazuje mi to, že mám světlo, nevím, vůbec se mám tušení, jestli mi to někde ukazuje benzín, jestli mám v pohodě nebo naftu, já nevím, to je jedno v celku, ale docela by mě zajímalo, jestli to teda, ty vole, ale tak to jsem zabrzdil jako jen tak, to bude asi tam, no tak teďko už to projedu, že jo, ono tady stejně jako by nic nejede, ale jako vzhledem k tomu, že jsem stejně zastavil za tou červenou, tak je to asi jedno. Ale docela dost by mě teda zajímalo, jestli to někde právě ukazuje, jak říkám, ten ukazatel toho... Ukazuje ukazatel, jestli je někde tady ukazatel benzínu, takhle to řeknu, nebo prostě paliva, prostě jednoduše. Jelikož bych nechtěl, abychom přišli o benzín a aby tam nějaký byl problém s tím. Ale já doufám, že nebude, jako doufám, že mi to nějakým způsobem jako dá vědět, když bychom měli přijít o benzín nebo o palivo. Protože to by bylo docela dost nepříjemný, no. Co si budeme povídat. My už se tady blížíme k... Jo, tady je poslední semafory, jasně, máme docela štěstí dneska na ty červený, musím říct. My už tady blížíme naší cílový destinace, já spustím už oznám, abychom to spustili včas, já doufám, že jsem to spustil správně a včas. Doufám, že jsem ho naopak nespustil moc brzo, jelikož poněvadž bych nechtěl, abychom dostali nějaký minusový body, ale myslím si, že ten jeden oznam nám to nezapočítá, protože jsme ho pustili to konkrétně ten předtím jakoby moc pozdě, takže jako uvidíme, nebudu jako udělat ukvapený závěry nebo něco. Na jednu stranu si myslím, že by to teoreticky nemuselo být zase tak hrozný a myslím si, že by to teoreticky mohlo být OK, ale těžko říct, ale já jsem se zapnul stěrače a nevím jak. Jo, F4 jsou stěrače, super, tak jo, dobrý vědět. Tak já tady jedu rovně, super, a tady teďka odbočím doprava. Ten oznam je poměrně dlouhý, takže si myslím, že by to teoreticky mohlo být na to, že, hele, počka, tady doprava. Tak, super. Že by to teoreticky mohlo vyjít na to, že mi to započítá v pořádku. Tak, zastavíme, tak dáme ručku. Tak, vypneme oznam a odhlásíme se. Odhlásíme se, jsme tady trošičku dřív, ale to se nedá nic dělat. Hele, jediný, co se chci podívat, tak jsou oznamy, jo? To jsou oznamy, ale počet zastávek 34. Nemám tušení proč, zase, opět. Prodejna lístky v pohodě, toho jste v pohodě, připravený cestující servis, hele. A povolit Wi-Fi, spustěné oznamení 1 ze 3, dobře, OK. Klimatizace za 69%, ale komu se povede dát klimatizace na 69%, to nemám tušení, ale dal jsem to jak pán. Tak, tohle si smažu tuhle tu trasu, teda to už nepojedeme. Já bych si chtěl totiž odemykat postupně všechny tyhle ty trasy, jakoby, že bychom třeba v příštím díle udělali z Düsseldorfu do Kolína, z Kolína do Bonu, potom, že bychom třeba jeli z Mainzu do Kassel, blablabla, a tak dále, potom jako, že bychom samozřejmě projeli i jako do tady prostě do těch dalších měst a tak dále, do Mannheimu samozřejmě. Tady si myslím, že bychom mohli udělat taky někdy takovou projížku, že pojedeme z Mainzu do tohohle a tak dále, ale to je zase možná i na díl, to možná nebude jenom na jedno video, to se uvidí. Samozřejmě potom si uděláme nějakou další projížku z Berlína do Jusdomu, do Ahlbecku a tak dále. Vím, že ta výslovnost není úplně OK, ale to je vedlejší věc, to úplně nebudeme tady řešit. Dá se to tady uložit, nebo mi to teď už uložilo? Podle mě mi to teď už uložilo. Myslím si teda. Tady máme všechny ty nabídky, tady máme tohleto. Volnou hru samozřejmě můžeme dát, kde budeme jezdit, tak chceme. Uložený hry. A jak si to uložím vůbec?
Jak já si to uložím, ale dá se tady uložit, tady se to nedá uložit, tak tady dám třeba tohle, tady je smazat jenom. Ono to jako ukládá automaticky naštěstí, ale i tak jako bych byl radši, kdyby si to mohlo uložit jako tak jako fyzicky, když to takhle řeknu obě, že bych si to uložil prostě tak, že bych si to normálně uložit a tohle to, ale ono to asi pravděpodobně nejde, těžko říct, nevím. Každopádně se s vámi rozloučím pro tohoto video, moc vám děkuji za sledování, pokud jste se dodívali až sem, pokud ne, tak i tak vám děkuji, že jste se tohoto video aspoň nějak proklikali. Dejte like, pokud se vám líbilo, určitě mi to napište do komentářů, dejte odběr, pokud to ještě nemáte a budu moc rád za to, když ho dáte. A napište mi do komentářů, jak zprovoznit ty mody, možná je to taky to, že budu potřebovat tu hru restartovat, i to je dost možný, nemám tušení. Každopádně moc vám děkuji za sledování a loučím se s vámi. Adios.